Dneska tady natáčím s Náťou. Ahoj. My budeme mít dneska oblíkačky. Dnešní outfit na zimu. Mám tady čepici, kterou jsem dostala od Strejdy, když byl v Nepálu. Vážně to tam bylo strašný a mám ji ráda, protože je hezky teplá. Pak jsem dostala šálu od táty, je pěkná, protože je barevná, já mám přesně ráda ty barvy. Pak tady mám rukavice, které jsem dostala od babičky, to od její prababičky, takže je měla i moje babička. Pak moji nejlepší bundu jsem dostala od mámy, když jsem měla narozeniny a teď se do toho převlíknu. Tak jsem tady v komplet ve všem, rukavicích, bundě, šále a čepice, tak můžeme jít.